Dobrý den, dámy a pánové, a především pak mí ctění deváťáci. Vítám vás na další hodině chemie v online prostoru a dnes se společně podíváme na skupinu látek, která nese název alkyny. Tady bych chtěl upozornit, kdo ještě neviděl prezentace alkany a alkeny, mrkněte nejprve tam, protože já při povídání o této skupině látek budu vycházet z předchozích znalostí. Kdo už tak učinil, vítejte a jdeme na to. Alkyny jsou sloučeniny organické a jsou to sloučeniny, které obsahují ve svém řetězci alespoň jednu trojnou vazbu. Trojná vazba, stejně jako dvojná vazba, je vazba násobná. Budeme také hovořit o tom, že se jedná o takzvané nenasycené molekuly. Jsou to tedy molekuly, které velmi ochotně reagují. Já vám zde ukážu jednoduchý uhlovodík, je to alkan, no a vy už jistě víte, že jeho název je etan. Mezi uhlíky je jednoduchá vazba, zároveň když si zkontrolujeme čtyřvaznost, ta je krásně splněná, takže máme molekulu kompletní. Alkyny ale budou mít mezi uhlíky vazbu trojnou, to znamená uhlíky se drží třemi pacičkami, třemi vazbami. Když se podíváme na vodíky, vodíků je tady docela málo, no a je to z jednoduchého prostého důvodu, ono totiž na vodíky už se nedostávají chemické vazby. Kdybychom pak chtěli vyjádřit sumární vzorec nějakého jednoduchého alkynu, bylo by to CnH2n-2. Ta vazba trojná je poměrně silná, ale ještě o stupínek reaktivnější oproti tedy vazbě dvojné. Názvosloví těchto látek je poměrně jednoduché a vychází z principů alkenů. Jako první, co uděláme, když uvidíme takový řetězec, podíváme se tedy na násobnou vazbu. Je tady, je to trojná vazba a dále si spočítáme uhlíky. Těch je tady tři, jsou tady tři. Metan, etan, propan. Takže základní řetězec by byl propanový. No ale protože zde máme trojnou vazbu, nebude koncovka an, nebude to tedy propan, ale bude to propin. Když se podíváte na tuto molekulu, tak opět vidíme trojnou vazbu. Zkuste si spočítat uhlíky. Jasně, jsou to čtyři, takže základní řetězec by se jmenoval metan, etan, propan, butan. Butan, ale nebude to butan, je zde trojná vazba, látka se bude jmenovat butin. Takže já si myslím, že názvoslovné principy jsou poměrně jasné. No a tyto látky, alkyny, se v přírodě vyskytují poměrně málo. Já už jsem naznačil, že to jsou látky celkem reaktivní, ale existuje například kmín, vy ho určitě moc dobře znáte, a právě v kmínu se vyskytují sloučeniny, které obsahují trojnou vazbu. Tady nechci nikoho šokovat, ale ukážu vám vzoreček jedné chemické sloučeniny. Tato látka se jmenuje falkarinol, systematicky je to heptadeka 1,9-dien, 4,6-dien, 3-ol, a je to poměrně komplexní molekula, ve které se vyskytují vazby dvojné, vyskytují se zde vazby trojné, no a dokonce zde máme něco jako OH. A to ještě nevíme. Ta OH vazba nebo OH skupina je skupina alkoholická, takže doufám, že jsem nikoho moc nevyděsil, ale berte tuto molekulu pouze jako takovou zajímavost. Využití alkynů je podobné jako u alkenů. Jsou to látky, reaktivní látky, které slouží jako základ pro výrobu různých sloučenin. Opět chemici mají postupy, podle kterých vyrábějí různé sloučeniny. A já bych se tady chtěl zaměřit především na jednu takovou zajímavost. Kdysi dávno, před desítkami a desítkami let, když ještě nebyly, řekněme, lampy se žárovkami, tak se využívaly takzvané lampy karbidové. Vy možná znáte sousloví kapeti na karbid. Ono to právě vychází z tohoto principu. Karbidové lampy fungovaly tak, že zde bylo umístěno malé množství karbidu vápenatého, to je sloučenina se vzorcem CaC2, ukážu za chviličku, a na tento karbid vápníku kapala voda. Díky reakci mezi vodou a karbidem vznikal plyn, byl to tedy etyn neboli acetylén, a to je plyn, který má nasládlou vůni, to není úplně podstatné, ale důležité je, že to je plyn hořlavý. No a díky tomu, že jo, tak ty lampy hořely, svítily a vlastně ti dopravci se nestratili na cestách v noci.
Jinak ta chemická reakce vypadá následovně, je to tedy karbid vápníku, CaC2. Karbid vápníku reaguje s vodou, vzniká tímto ten etýn neboli acetylén, tady je sumární vzorec C2H2, no a vedlejším produktem potom je hydroxid vápenatý. Hydroxid vápenatý, kdybych se zeptal, jak ho dokážeme, tak je to látka zásaditá, takže bychom ho mohli dokázat s využitím například fenolftalejnu jako indikátoru. No a kde se dneska acetylen využívá, proč se vlastně o něm bavíme, tak jsou to zejména acetylenové hořáky. Jo? Takže můžeme se s ním setkat třeba při svařování. Já si myslím, že k alkynům je to tedy všechno. Více vás touto kapitolou zatěžovat nebudu. A zde opět dávám poznámky, které si můžete napsat do sešitu. Kdyby cokoliv nebylo jasné, můžete se ozvat. Doufám, že vám i tato online hodina něco dala a budu se těšit na shledanou u dalšího videa.